Go! Hezky! Hezky pěkně. Pojď Slávku. Hezky to. Česta zábil. K sobě si dostání vitální motor. Mladej, 20. Go! Hej, bá, go! Go! Zápis, klouby, chci vylepit.
A můžete kloubit někam zase na tom stranu. Můžete i sníh kloubit. Zápis, oba dva zápisy, zápis, oba dva zápisy. Go! Jirka, pojď! Ještě, klidu, volně pokračuj. Centra. Go! Pojď! Hezky, to... Drž ho! Hezky, pojď! Hezky, Slávku. Drž ho! Hezky! Centra. Go! Pojď! Na sebe! Pojď, go! Drž! Nevytáčí to tak. Go! Pojď, drž ho!
Táhni se ho k sobě. Thank you.